Všechny vás srdečně zdravím a vítám vás, dámy a pánové, u dalšího dílu, u dalšího videa tady ze hry MX vs. ATV Legends. No jak jsme si slibovali v tom předešlém díle, kde jsme jezdili ty nationy a povídali jsme si o tom, co ta hra má za updaty za sebou a jak se to prostě posunou dopředu a jak si to chválím, tak jsme si říkali, že si dáme v dalším díle Supercross. No a ta chvíle je právě tady, my si podíváme dneska na závody v Seattlu a v Denveru, bude to 250-kový šampionát West, takže myslím si, že nás čeká spoustu zábavy. Já tak trochu nevím, co od toho Supercrossu čekat, protože popravdě tím, jak se ta fyzika změnila, tak ta hra má úplně jiný jako grády a celkově prostě neodpustí vám, jak jsme si říkali minule, tolik prostě chyb, jako odpouštěla, takže bude to asi hodně pádů. Myslím si, že ty místa nebudeme mít úplně dobrý, protože tady jsme zajížděli v tom, ještě před tím updatem, vlastně v té staré verzi, tak jsme tady zajížděli první místa, tak já si myslím, že tady to nebude úplně takovej met, jako tomu bylo předtím, ale uvidíme, máme aspoň šanci to porovnat a říct si, jak prostě je to dobrý nebo zlý, ale víme, že v nationech nám to šlo, v nationech je to v pohodě, je to dobrý, celkově ta hra budí daleko lepší dojem, než budila, takže já doufám, že tomu nebude jinak ani v Supercrossu, takže dáme a pánové, pohodlně se posaďte, dejte si něco dobrýho k pití, k jídlu a tak dále, však už to znáte, no a pojďme se podívat na 250 a první tady Supercross pro tenhle díl a to v Seattlu. Tak, tady si ještě vybereme motorku, samozřejmě klasika, jsem si tenkrát koupil jenom jednu značku motorku a tu Kawasaki, takže to budeme držet i právě tady v tom díle, no a jdeme na to. No a prostřihem se dostáváme hezky na trať Seattlu, tak to tady vypadá, na tyhle trati budeme jezdit, popravdě nevím, jestli jsem tady jel nebo ne, ale pravděpodobně to je, že jsem tady jel, je docela dost vysoký, že dáme a pánové, jdeme na to Seattlu Supercross 250 West, je to tady, teď jsem se tady tak jako nechtíc posunu dozadu, ale to nevadí, dáme pár za prvnou, tu spadne brána a Seattlu Supercross byl právě teďka restartovaný, no tak pojďme, možná tady bychom mohli získat whole shot, i když no, nevešel jsem se tam a je tady, jsou tady problémy, který já jsem tady hned na začátku měl, tak pojďme se tady probojovat dopředu, máme tady takovou písečnou pasaž, jak můžete vidět, jsme na prvním místě, ale jsem tady vyjel trochu ven ztratit, ojojoj, tak to je špatná zpráva, ale dobrý, ustál jsem to, jedu bez toho rozhraní, takže ten přehled já nemám úplně takový, jaký bych mohl mít, tak pro další závod si ho zkusím zapnout, no a tady už máme pád, už tady máme pád, rychle zpátky na trať, takže pro další závod si ho zkusím zapnout, já jsem tady za kamerou jezdil bez toho rozhraní, tak přišlo mi to takový jako hezčí a udělal jsem mi nějaký ty fotky a tak dále, takže rozhraně jsem se zapomněl zapnout, ale to si myslím, že vůbec ničemu nevadí. Důležitý je to, že teď jsme tady udělali nějaký ty pary, vidíte to, poslal jsem to tam na hranu a hnedka z toho byl prostě pád, už to pro mě bylo fatální a teď to tady nedoskaku na ty dvě pary, je to tady takový hodně složitý, obtížný, už mi tady přitíží pátý, šestý jezdec, to je v podobě Bradley a čtvrtý místo jsem tam nevěděl, kdo tam okupuje, ale ty jména nám samozřejmě vůbec nic neřeknou. Je to taky velice složitý, no tak musím říct, že Seattle Supercross hodně technická trať. Teďka jdeme přes ten start a se budu tady snažit se posunout na to, poznat ty balíky, na to páté místo. Ale myslím si, že na nějaký dobrý fleky, na nějaký dobrý místa, jak bych tak jako řekl, flek, místo, tak si myslím, že máme v pohodě, ale je to tady takový veliký souboj, takový veliký battle, tady je to taky hodně ostrý, ale u toho ustojím, to bylo taky hodně na hranu. Snažím se ty skoky prošlapávat, abych dopadal tam, kam mám, a jsme rázem zpátky na tom prvním místě, no tak to je super, teďka tady ty rolety a máme za sebou další kolo, teď jsem se tady trochu zasek, takže bych to tady už vychytal, no teď budu krátkej a určitě spadnu, ne, nakonec jsem to ustál, ale vidíte to, ty dopady, jak to prostě nechytnete, jak prostě ten dopad netrefíte, tak je to teda o dost jako těžší, no třeba teď jsem tady upadl zase. Tak je to o dost teda těžší to ustát a opravdu v tom Supercrossu vám ta hra teda nepromine vůbec nic, takže na těch skocích je to fakt potřeba si to jednou tolik hlídat a být opravdu na to soustředěný, takže to je takový problém, který se mi tady děl a který se mi tady děje, nemůžu si na to nějak prostě zvyknout a celkově je to docela problém, tady ten úsek je hodně těžký, ten je hodně těžký a máme tady další pár, těch párů tady prostě dneska bude hodně, s nich počítejte. Tady asi nestínu nakonec dobrý. Tak jsme na třetím místě, což není vůbec špatný, já se tady pomaličku do toho dost jako dostávám, nešli mi jezdit ty zatáčky, ale teď tady, pozor, ale jsem tady skočil vedle, rychle zpátky na trať, oblíkl jsem se do krásného FXR, tady retro dresu, jak můžete vidět, krásný barvy, taky velice
pronikavé barvy. To je právě jedna z těch taky věcí, které oni přidali tím updatem, nějakých pár věcí navíc a barevných kombinací a tak dále. A značka FXR do toho docela šlape, takže proč to tady takhle nevyužít a krásně si tu hru obohatit tady takovýma krásnýma barvama. Máme tady další rolety, najíždíme do, mám pocit, že posledního kola. Tím, jak nemáme to rozhraní, tak to máme teda o dost zajímavější, pozor. Tady to zkusím skočit takhle, abych to neupadl, výborně, a jsme na druhém místě, pokud se nepletu. Je to tak, ale tady bude asi hrana, tady jsem to neustal. Tak rychle zpátky, teď jsme se propali na třetí místo, teď na čtvrtý, takže pojďme zpátky, chce to určitě ještě na tom zapracovat a posnout se. Jsem udělal chybu předchozí kolo, tak teď jsem to tady docela vychytal. A vypadá to, že bychom tady ještě mohli dojet. Podívejte se na to, Varšavský tady. Na třetím místě už je to naše a Zach Phelps už tady krouží na dvojice. Za pár momentů bychom ho tady mohli cvaknout. Vypadá to, že jo, a takový lehčí block pass z mojí strany, ale vyšlo to. Tak pojďme. No a jsme tam, takže nakonec dvojka, nakonec druhý místo. Já si musím zapnout to rozhraní, aby jsme měli ještě trošku větší přelet, ale v pohodě, dobrý. To je nakonec za mě paráda, super závod, ale jde tam cítit prostě, jak ta fyzika je jiná, jak to chování motorky prostě je úplně někde jinde a jak vás to tlačí jet jako trochu víc nad tím přemýšlet tu jízdu a když to prostě nemáte pocit, že to skočíte, tak radši přibrzit a přejet to, protože viděli jste sami, že těch párů bylo docela dost, nakonec toho dvojka byla, takže jsem spokojený, super a Seattle, zábavná, ale těžká, docela těžká trať. No pojďme se podívat na ten závod číslo 2 pro tenhle ten díl, což jsme říkali, že bude v Denveru, tam jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože úplně ten Seattle jsem si popravdě nevybavil, že bych ho jezdil, takže uvidíme, jestli v tom Denveru jsem třeba ještě nebyl nebo byl, uvidíme. Tady máme ještě výsledky, Jeffries první, druhý místo pro nás, třetí Zach Phelps a čtvrtý Michal Varšavský, pátý Leila Bradley. To jsou výsledky do pátý místa, tady pro Seattle Supercross 250 West. No a tady průběžný pořadí, my vedeme 153 bodů, za námi je Ray Will Group, ten má 109, 106 Rao Jeffries, čtvrtá určitě Stefanie Rokanda a pátý je Michal Varšavský, ten má 93 bodů. To je první pětka tady po odjetých několika, nevím úplně přesně kolik to je, několika závodech, ale viděli jste sami, že se blížíme do finále tady tý 250-kový vestový sezóny, tak uvidíme, jestli to nakonec vyhrajeme nebo ne. Náschod máme docela slušný, tak pojďme se už konečně podívat na ten Denver. Takže jak můžete vidět, je to vlastně naše takový jako selhání v tom slova smyslu, že doteďka jsme, jak jsem říkal, všechno vyhrávali, takže tady to je naše první, druhý místo, který jsme tady zaznamenali. No, tak zatím to vypadá pro nás, jak jsem říkal, slibně i celkově, jak jste mohli vidět sami. No a pojďme se podívat na ten Denver. Denver vypadá víc jako otevřenějc, takový jako, no, uvidíme, ale myslím si, že jsem tady určitě jel, tak snad si to vybavím. Takže má prvé závod číslo pro tenhle ten díl, to bude 250, Supercross stále opět a to Denver, takže se trošku přesouváme pozičně jinam v Americe, v tom území a uvidíme teda, jak nám to tady bude. No a je to tu, dámy a pánové, Denver už tady tryskají a já nevím, co všechno, lítají ohňostroje, všichni čekají na velký finále, že má pánové, je to tady Denver Supercross a pojďme si pro další bednu, bylo by to skvělé, bylo to fajn, tak snad nebudeme dělat tolik chyb, sponsor challenge máme druhý místo a lepší, takže druhý a nebo vítězství je taková naše tady challenge, kterou my tady máme, která je doprovázená v tom závodě, teď jsem tam, měl jsem dobrý start docela, musím teda říct, ale udělal jsem tam hnedka chybičku. Takže pojďme se vrátit zpátky na to naše první místo, které nám tam patřilo po startu. Ale tady máme takovýhle odskakovaky, to bude hodně složitý, to bude hodně těžká situace tady v dalších kolech, protože podívejte se na to, Denver vypadá, že ještě bude složitější, než právě byl Seattle, který jsme měli předtím. A tady teďka mi do cesty skočil náš soupeř, takže trochu taková nehoda, za kterou jsem úplně tak nemohl jsem ji úplně ovlivnit, ale Hned si to bereme zpátky, teď jsme na šestém místě a Rupert Sinclair tam před náma a Raul Jeffries, právě to je ten jezdec, který je nám tam velice celkově blízko. O, co to teď se tady jako stalo, teď jsem se tady úplně zasek, pane bože, to jsme úplně nechtěli tohle, to bylo fakt jako nečekaný a tohle úplně nebylo dobrý, co se tady teďka stalo a samozřejmě narážíme na takový prostě chyby, které se tou hrou nesou a pravděpodobně nic dál budou, protože
to úplně nepočítám si, že by někdo prostě opravil, že se tady takhle zaseknete a mezi tím do vás všichni samozřejmě budou bourat a tak dále. To prostě tak asi bude už na furt, ale jak říkám, hra je taková víc povolnější, dá se prostě hrát, jak jsem říkal už v tom předešlém díle, že prostě vám to můžu doporučit, je to prostě v pohodě, je to v pohodě. Tak, jak to vypadá teďka tady s náma, Stefani Rokanda. O, teď jsem to tady, no, ustál jsem to, no, tak to jsem si myslel, že popravdě, že spadnu, tohle to jsem fakt myslel, že neustojím, ale ustál a nakonec jsem se díky tomu mimo pádu nepádu, já jsem se posunul na krásný druhý místo, takže výborně, tady kopla trochu kolej, no, pojďme, tady už to známe, takže přeci jenom moc jsem si to nevybavil, teda popravdě musím říct, takže možná jsem to jel, možná taky ne, možná je to delší doba, co jsem to jel, tady poznal tu písečnou pasáž, kterou jsem pokazil v tom předešlém kole a už dojíždíme závodníka, který je první, teď jsem se je trochu zasekl v těch roletách, takže pozor na to. A to je taky už ještě ustojíme a už nás tam doprovázejí a pro nás jdou naši soupeři na druhém a třetím místě, takže pozor na to, ale dobrý. Musím říct, že mě to tady hodně baví ten Supercross, ale možná by to chtělo nějakou tu 450, by nám ty skoky přeci jenom vycházely o trošku líp, než nám teďka vycházejí. To chce se hodně rozjet. Tam máme tady final lap, dámy a pánové, poslední kolo, tady Supercrossu v Denveru, jedeme pouze 3 kola, ale myslím si, že to bohatě stačí. I tak si myslím, že ten závod je hodně zajímavý a tady náš soupeř na prvním místě dělá chybu a my jsme ji taky udělali, takže myslím si, že nás za chvíličku dotáhne a předjede, je to tak. Tak škoda, jsme to nevyužili, škoda, to pak to je Cole Martinez, to vypadá, jsem tam četl správně. Snad to ještě chytneme, bylo by to dobrý. Teď tam udělal chybu, já jsem mohl vidět na těch dopadech, takže to bychom ještě potažmo mohli využít. Nakonec, zatím ho teda nedojíždíme, ale jo, je to Cole Martinez, je to tak, četl jsem to správně. Tak tady pozor, tady je ta písečná pasáž, tady bychom ho přece mohli dát. A je to tak, dáváme, protože on tam udělal chybu, on tam vyjel úplně ven. Tady jsou hluboký, vysoký koleje. To pozor, tady, dobrý. Ale pojďte se na to, jak tam lítají ty balíky v tom protisměru, jak tam dělá spoustu jezdců chybu v té písečné pasáži, ale to vypadá, že jsme si mohli dojet pro vítězství tady v Denveru a tak trochu zase navážeme na tu naši vítěznou štaci v těch předchozích závodech. No, je to tak, vypadá to, že to dáme, dámy a pánové, my vítězíme v Denveru, takže další bláznivý závod, bylo to prostě nahoru a dolů. Sem tam pády, chyby prostě byly, nakonec vítězíme, tak to je super a myslím si, že si utvrdíme tu naši první příčku v tom průběžném pořadí, ale jako musím říct pořád, že to prostě je to velká arkáda, je to hodně velká arkáda. Druhý teda Cole Martinez, třetí Randy Hertl, čtvrtý Ralph Jeffries a pátý Michal Varšovský. Pojďme se podívat na průběžní výsledky, ty vypadají následovně 179 bodů, stále vedeme, druhý Ralph Jeffries, třetí Ray Wild Group, čtvrtá Stefani Rokanda a pátý Michal Varšavský. No tak tohle to byl další díl, dámy a pánové, z hry Emisverse ATV Legends. Jak jsme si slibovali, tak jsem tak splnil závody Supercrossu Seattle a Denver. Druhý a první místo, paráda. No a já si myslím, že nám tam dokonce tajto šampionatu zbývají ještě další dva závody. Předposlední a poslední konkrétně, takže to jsme si mohli ukázat v dalším díle, který určitě natočím. Takže se těšte, v dalším díle bude velký finále 250-kovýho Supercrossu konference West, takže se těšte na to, zda vyhrajeme titul nebo o něho přijdeme. Myslím si, že to stále otevřený a stále ještě spoustu jezdců může překvapit, může nás dohnat. I přesto, že si myslím, že tam ten náskok máme docela vysoký, tak myslím si, že to i přesto bude velký finále. Takže dámy a pánové, příští díl se těšte na velký finále 250 West. Já se prozatím loučím pro tohleto video. Díky moc za vaši pozornost, za vaši přízeň. Jak jsem říkal, uslyšíme se u velkého finále. Díky moc, mějte se krásně a Supercrossu zdar. Ahoj.